Čus, hele, vítám vás u dalšího Rozkecána neděle, Rozkecáno, podcast, Práža a Vilko, ahoj. Nazdar. Dneska máme zase kopec tém, což není vůbec žádný překvapení, takže prostě Liga mistrů, Neymar, Auba, Alcácer, Firmino, Conte, fanoušek Slovanu knockoutoval hráče Trnavy na ihrisku, co mu ver. Monaco, Hazard, Ronaldo, Stegen, Boateng, Berbatov a ještě možná něco dalšího, to uvidíme. Takže tak, jo hej, a jedna věc, je dost možný, že příští týden už zkusíme poprý manažera. Takže hodím do popisku Twitch, kde to budeme pravděpodobně streamovat, takže pokud na to nezapomenu, tak to tam dám, když na to zapomenu, tak jsem na to zapomněl. Takže doufám, že nezapomenu. Ale uvidíme, podle toho, jak mi pojede net, protože ten net tady vůbec nejezdí. Ale může Lukas. Co ty, Vilko, už se těšíš? No, anebo může Lukas, tak, to je taky pravda, no. Co ty, Vilkis, těšíš se? No, jasně. Stejně zase bídu. No, každopádně. Vilkis, když se když počujem, tak mám dost. Vilkis, počuji, dokedy máme jinak soutěž na Instagrame o zájazd? Do neděle? Ty vole, asi jo. Asi jo? Jo, myslím, že do neděle. No, tak... Když si to stihli, tak na Instagrame fotbalně tradičně soutěž o zájazd na zápas Inter-Juventus. Kde jdeme my vlastně. Jo, dneska večer se to bude asi končit losování, no, ne v 8. No, no, večer se to bude končit. Ideme tam aj my vlastně dvaja a jeden ještě člověk může jít s nami. Přesně tak. To čekni. Takže si můžeš zkusit zapojit do soutěže. My nikoho vylosujeme a jeden člověk uvidí naživo mě, Vilka, a kromě nás tam bude i Ronaldo. No, teraz bola súťaž, že pred týždňom vyhral to chlapec a vlastne bol na zápase Inter Slavia. A takto môžeme aj začať vlastne asi. Máme tu výsledky Ligy majstrov, prvá téma. Mm-hmm. Jo. Skončilo to 1-1. V 92. minúte. Koukal ses na ten zápas? Ja som pracoval, ja som mal iba v stredu Ligu majstrov. Ale skvělej to bol zápas, akoby... Věřil jsem reálně, že to ta Slávě fakt dotáhne. A v některých částech byl Inter lepší, ale reálně to bylo jako remízový zápas. Já jsem čítal vyjadrení, že v druhý polčas tam mali nějaké Slavie 3-4 šance, které mohly pěkně skončit. No jasně, tyhle, kdyby třeba Masopust to trefil, tak je prostě konec. Jenomže prostě byl na vápně, ale jako úplně sám mohl si to připravit, no ale místo toho, aby dal placírku jistok tyči, tak narval úplně raketu a ta šla prostě vedle, že jo. Víš, že se snažil ránou. Takže to se úplně nepovedlo, ale hele, já třeba si myslím, že to byl remízový zápas, ve kterém mohl vyhrát kdokoliv, ale určitě si Slavia nezasloužila prostě taky prostě ten gol na konci z rohu, sotva se tam doklopítal. No, bylo to takový trošku smutný. Ale i tak jako bod venku na Interu je skvělej, ale 3 body by byly... Slavia by byla prvá, keď si vezme, že Dortmund remizoval no, s Basel. No právě. Kámo, oni reálně, kdybyste skupiny postoupili, to by byly nejstyl. Tak to hej. No uvidíme. Vidíme, jak to celý dopadne. Těch zápasů tady v té zemistru bylo hrozně moc, chceš jako rozebírat všechny, nebo jak to chceš tak udělat? Tak můžeme jít. Skupina A, můžeme, tam máme Brugy, Galatasaray, to je asi nič. PSG Real 3-0. Ty si pozeral Atletico Juventus, ne? Já jsem pozeral PSG Real, kámo. Jak som ti písal, že záloha Marquinhos, Gueye a Verratti pobije akože Real Madrid, to je masaker. Kámo, Gana je frér, ja to říkám, masaker, co... Však to je mašina. Je... Hej, však ja už třeba 3 roky o ňom říkám, že kámo, on je hrozný typek. Akože Di Maria dal 2 góly, bol peckový, Di Maria hral parádne. Jo. Ale čo tam Gueye vystrájal... Masaker, on sa nezastavil. To je jako, Kante. To je jako Kante. Defenzívne myslíš? On nehral defenzívneho, lebo defenzívneho hral Marquinhos. Ale aha, on proste kombinoval, behal, vyhrával lopty, súboj, masaker. Ale tvořivě toho asi moc neudial dopředu, ne? Malé, vytvoril aj šance. Aj kombinoval tak. Proste, tam na pravom krídle kombinoval so Sarabijom. To je akože masaker. On proste, on ubehal, to je týpek. Ubehal celú zálohu. A to pro mě jako není překvapení, on je prostě blázon, on je motor.
A právě proto já jsem jeho přestup do Paříže hodnotil tak pozitivně, i když spoustu lidí se na to dívalo negativně. Víš, že to je z Evertonu a není známý, blablabla, ale on je skvělý hráč. Já naopak jsem se díval, jak dlouho mohl být takhle v Evertonu. Areál prostě absolutně nič, absolutně. Tam mal nějaké strely, Bale a tak. Dali dva góly, neuznali mi. Ale akože Real bol v pízde totálne, oni sa nevedeli presadiť. Prý Bill hral dobře, co som slyšel. Tak čo ja viem, či to bolo dobre, vieš, keď... Nebo takhle, dobře oproti Hazardovi ostatním. No tak Hazard bol totálne neviditeľný. Znikl, že je na ihrisku. Ale on proste ani nemal priestor sa nejak dostať, proste to PSG ničomu nepustilo. Kombinovali, nahrávali si, presovali, hlavne aj na čo Real asi nie je veľmi zvyknutý, alebo čo. No to ne, no. Sú akože masaker. A povedal by si si, že krídla Di Maria a Sarabia, akože to nebude nieč, nejaká individuálna kvalita, akože nejaké driblingy a tak. Aha. Oni proste dominovali zápas. Oni si to ťukali, pinkali, nahrávali. A v útoku Icardi? V útoku Icardi. Ten bol práve, že zo zálohy a z útoku asi najslabšie, lebo vôbec ho nebolo vidno. Ale akože Di Maria, Gueye, Marquinhos, ty vole, ten tam rozdával pasy ako Scholes, ty kokso. Marquinhos, ty vole, z neho ešte bude záložník nakonec. No, ty kokso, akože to bol top výkon tej zálohy. Teďka otázka, jestli to bol top výkon Paříže, nebo jestli proste ten Real je úplne vyplej. No tak Real je vyplej, ale akože, vravím, akože záloha, Verratti, Marquinhos, Gueye, totálne prešti, Krosa, Casemira s Chamesom, tak to je masaker. No. Taky se to může stát. Já co jsem koukal, ten teda Juventus Atletico, kde to tady vůbec máme. To je nižší. Tady to vidím, jo. Hele, prostě už jenom to, že viděl jsi gol Cuadrada? Neviděl jsem. Ty píču, kamu nevěřil bys? Když ti řeknu, jaký dal gol, tak mi neuvěříš. Dal ho ľavačkou. No, i to je první věc, který bys nevěřil. Ale kámo, on šel, prostě dostal míč a šel jako takovou tu svoji klasiku, že prostě úplně víš, že půjde do pravý strany a nacentruje, ne? A trefí prvního hráče, anebo to překopne. No, ale on místo toho šel doleva a levou, kámo, to zakroutil totálně do šibenice, ale naprosto přesně takovou raketou, že oblak ani nestihl ani pohnout rukou, ty vole. Jakože placírkou, ale prostě neskutečná rána a přímo do šibenice, úplně umístěná. Už jenom to, že on dal gól, jo. Už jen to, prostě, že hrál. Hej, kámo, to je první věc, kámo, že on hrál, co on ty dělal. On dal za posledních 5 let 2 góly, ty vole, nebo kolik. Samozřejmě přeháním, jo, ale těch gólů dává extrémně málo. Jako extrémně. Já jsem to říkal v nějakém videu přesně, kolik jich dává. Jaký jsem viděl zůstavu Juventusu, si vravím, tak je to jasné, pozerám PSG. Jo. Hej, víš co, ono, kámo, co třeba dělal Iguain na hřišti? To je největší tragéd. On je extrémně, ale extrémně tragický. Neudržel jediný míč, jo, Iguain. Jedinou dobrou věc, kterou se celý zápas udělal, tak byla právě ta přehrávka na Cuadrada, což ještě prostě zbrzdil celou akci a měl štěstí, že Cuadrado tam běžel z druhé vlny. Ale reálně on neudělal vůbec nic. On prostě každý míč ztratil, dvakrát tam mohl nahrát Ronaldovi do prázdný, po každý vystřelil a posral to. No, jako Iguain má jeden jediný důvod, proč je v základu, a to je, že ho má Sarri rád, protože dával 5 let zpátky góly v Neapoli. To je jako jediný důvod, on jinak absolutně nemá, kámo, on je, k komu bych ho přirovnal? Abych ho přirovnal, ty vole, je to takovej hybrid mezi Lukakem a Berbatovem. Má pohyb Berbatova a techniku Lukaka. On ty vole. Takže velice jako zajímavý, co tam předváděl Iguain. A jinak zápas, hele, Atletico za mě hrálo líp, prostě už jenom ta záloha Juventusu, to je prostě úplně mimo, tam Matuidi Pjanic a Kedira. No, víš, jako, že Pjanic klasika, ten hraje vždycky dobře, ale víš co, Kedira, ten je prostě úplně mimo, ten jako nemá s fotbalem na vysoký úrovni nic společného, není schopný jakoby normálně konstruktivně rozehrát. A myslím si, že Atletico jako nakonec zaslouženě to vyrovnalo, sice až na konci, ale taky jako nic extra. Ale bol tam prepad, no? V prvom a druhom polčase Juventusu, lebo oni tie zápasy v sérii A, tak si študujem a tak, a oni proste, že prvý polčas hrajú dobre, a druhý polčas hrajú
totálne odveci. Či to bolo, či tam... Kamo, nehrali ani jeden poločas dobře. Vôbec, vôbec? Lebo väčšinou, čo som si čítal, také tie rozbory a tak. Toto, na hru, hele, na hru Juventusu sa absolútne nedá dívať. Hej, my sme sedeli a koukali sme s kámošema, ne? Sedeli sme a byli sme skoro všichni na mobilu. No to bola totální nuda. Mm-hmm. Že nebolo to tak, lebo to je také, čo bolo akože také, čo všade stále písali, že prvý polčas Juventus hral dobre, ako tie zápasy v sérii A, že tak, no ale že druhý totálne stále vybuchli. Hej, mne vôbec, mne proste hra Juventusu absolútne nebaví. Mm. Mne príde, že... Mne to ako trochu pripomína United. Ta hra. Mm. Jakože víš, jak, tím stylem, že je to absolutně nezajímavý, ale pak akorát Juventus má ten rozdíl, že ono tam vždycky něco stane, prostě mají Ronalda. Ale jako já jsem Ronalda reálně litoval. Protože on tam, prostě tam bylo na Ronaldovi, aby nejenom zakončoval, ale i tvořil. Protože víš, kdo ti tam jako něco vymyslí. Vlastně. Matuidi, Kedira, tam chudák Pjanic, ty vole, od stoperů, taky by po něm chtěli... aby rozjel akci a ještě je předběh a pak dal ještě finální přihrávku. Takže... Prostě za mě tohle nedává absolutně žádný smysl, to co hraje Juventus je úplná tragédie a jestli chtějí tímhle směrem, tak to nebude trvat dlouho a možná to skončí už letos ta jejich dominance. Protože Juventus má momentálně naprosto průměrný tým. A Neapol posílil celkom fajn. No. A hele, to jakým způsobem momentálně funguje Juventus, nevěřím tomu, že tohle může mít dlouhodobého trvání. Nevěřím tomu. Reálně, když se podívám na ty hráče, který momentálně hrajou v základu, tak nemají ani nejlepší tým v Itálii. Jo, prostě jako když ti napravo hraje dvojice Danilo De Sciglio. Jakože, sorry, ale to není úplně top kvalita. Uprostřed zálohy Emre s Matuidim nebo Kedira. To jsou prostě, to je úplně, jako Matuidi ještě dobrý, ale Matuidi vedle sebe potřebuje někoho tvořivýho. Což je Pjanic, ale potřeboval by ještě jednoho, nemůžu tak mít vedle sebe Kediru, který je úplně k ničemu. Kvůli tomu, že prostě dokáže běhat na to ľavé krídlo a tím pádem Ronaldo může jít náhod. To hraje Matuidi. No to jo, ale víš co, kdyby to bylo takhle ti to řeknu, kdyby tam byl Matuidi, tak mi to vůbec nevadí, by bylo Matuidi, Pjanic, novej záložník a potom levý křídlo, pravý křídlo a futo Ronaldo. No tím pádem nepotřebuješ Matuidi, který ti běhá na ľavé krídlo. OK, ale dáš tam praváka, který se stahuje no, do prostřed a vůbec no, to nevadí, víš? No. Jo. Dáš tam Mandžukiča. No, no jasně, Mandžukiča. Který ti bude běhat na další expert. Jakože styl, ne, jako směrem, jakým jde Juventus, takže se bavíme o nějaký vítězství v Lize mistrů. A třeba povedat, to musím mít... asi hovorili, že prostě Juventus má prestarnutý tým, tam průměrný věk je 29 rokov. To je další věc, no jasně, tyhle. To je prostě, za mě v Juventusu všechno špatně, prostě všechno špatně, v momentě, prostě tohle leto to úplně dojebali, jediní co udělali dobrý, tak koupili Delikta, ale oni vůbec neprodali hráče, který potřebují prodat a nakoupili hráče, který vůbec nepotřebují, oni prostě víš co, on přišel Ramsey a Rabiot, to jsou jsou dobrý hráči, ale typologicky absolutně nesedí do Juventusu, nebo do toho, co oni potřebují. Tak prišli zadarmo, víš, protože je důvod, proč jich koupili. Ne, já vím, ale víš jako k čemu. Víš, abych to chápal, kdyby přišel Ramsey, Rabiot a odešel Kedira a Emre. No hej. Absolutně bych to chápal a k tomu by přišel někdo, kdo umí tvořit. Víš, prostě představoval bych si tam někoho jako Bruna Fernandéze. Například. Jo, víš co, s Matuidim a s Pjaničem. A nebo s tím, s Pjaničem, Ramseym a... A pak právě ten Bruno. Ale osobně fanoušci Juventusu podle mě nemají moc dobrý vyhlídky a začíná mi to připomínat to, co se dělo v United. No a prostě ten Ronaldo tam přišel v dost také blbé situaci nakonec. Ronaldo, to je právě no, on prostě v té situaci, kdy oni tam měli ty dobrý hráče, kdy reálně měli tu šanci na Ligu mistrů, tak on tam přišel těsně potom. No. Těsně potom a já si myslím, že momentálně já tomu vůbec nevěřím, že by udělal tolik mistrů v Juventusu a myslím si, že třeba v Paříži by měl mnohem větší šanci. No, kluvně to může skončit tak, že Ronaldo dojde z Juventusu.
Je to možný, já bych se tomu, a zase já si myslím, že on tam chce dokázat, že ten úspěch tam jako mít bude. Víš, že s nima vyhraje tu Ligu mistrů, ale já si myslím, že to nereálný. Na druhou třeba povedat, že Sarri si je opět svoje, prostě opět dává tu jistou zostavu každý zápas. No, tak Sarri je prostě výbor, prostě. Reálně. Já Sarri ho absolutně už neberu jako trenéra. Prostě, zase je to jisté, Kedira, prostě tam bylo pár změn, myslím, oproti předcházejícímu kolu. Možno to, že hrál Cuadrado, byla změna asi. A prostě ta... No, místo Douglasa, no. Nějak hráli stále to jisté. Stále hraje... Ale, to je, ale víš co, kedy, teda Cuadrado hrál, protože byl Douglas zraněný a Danilo hrál, protože byl Dešílio zraněný. To jsou jediný důvody a dvě změny. No jasné, ale jinak robí stále to jisté. Ten Kedira tam prostě no. Bude další kolo. Má tudy tam, kde další kolo, i tam, kde další kolo. Já třeba... No a i pro mě je tohle třeba totálně nekoukatelný, totálně k ničemu a totálně zabíjení jakýhokoliv potenciálu těch hráčů, který tam jsou a práce s některýma fotbalistama. A to, že má Juventus problém v zálohe, jsme hovorili už minulého roku, keď jsme pozerali ty zápasy některé proti Láciu a nevím ještě komu. To bylo šílený, no, jakože to bylo no, absolutně šílený. Další rok. To ještě horší. No tak jasné, to je horší, víš. Tedy, keď jsme to pozerali, hrál tam aspoň ten Bentancur, hrál tam Pjanic a hrál tam, nevím, Matuidi. No teraz tam hrajeme z toho Bentancura ještě Kedira, ty kokso. No, ještě horší. To je fakt extrém, extrém, jakože. Zasekli jsme se dost na tom Juventusu, ale za mě, pokud se něco v Juventusu nezmění, tak to nebude dobrý. A mě by, já, víš, co by mě vždycky zajímalo, když se takovýhle kroky dějou, jaký názory mají na to vedení. Ty vole, mě by to tak zajímalo se s nima, víš, úplně mimo kameru bych se s nima chtěl popovídat. Že jak oni to vidí, že jestli jako vidí tyhle věci, anebo jestli to reálně prostě nevidí. Víš, že si řeknou, ty vole, tak jako Ramsey dobrý fotbalista, Rabiot dobrý fotbalista. Víš, a jako jestli přemýšlí nad tím, jak se hodí třeba do toho systému, nebo víš, že tam musíš mít nějaký tvořivý hráč a někoho, kdo běhá. No, nevím, nedává mi to smysl a rád bych se o tom s nima jako nějakým způsobem pobavil, což se nestane, ale... Ale. Ale i tak. Ale no. Ale. Dále můžeme spomenout výsledky. City pobilo Šachtar 0-3. Sa si dalo čakať. Prekvapivé je, že Záhreb vyhral nad Atalantou 4-0. Ty kokso masaker. Tottenham remizoval s Olympiakosom, to je útorkový zápas, neviem, videl si ho? Jenom viem výsledek 2-2, no. A Neapol-Liverpool 2-0. Asi také prekvapenie trošku. Ale goly v závěry. 80. nebo v závěru. 82. minuta z penalty no. Mertens a v nastavení Llorente. Ale tak opět Neapol prostě porazil ten Liverpool, no, zaujímavé. Jo, no. A můžeme spomenout ještě to, že norský útočník Haaland, teda... Ne, neříkej to. Mám to ve videu. Máš? Mhm, a já o něm budem robit video. Fakt? No. Ale já ho mám jenom v top 10, tak to je v klidu. Každopádně to nebudem zmiňovat. Příští týden zajímavý video. Já mám na útorok alebo středu chcem o něm robit celé video. Já ve čtvrtek, ale bude jenom jeden z 20 hráčů v žebříčku. Takže můžu se těšit na Haalanda. Dvou videa dokonce. Takže tak. Čtvrtek, tak asi středa a čtvrtek. Pravděpodobně. No. I když ty vole, já možná ho právě dám už zítra, protože já ještě nemám napsaný to video. Nebo vlastně včera. No, uvidím. Hele, buď se to video viděli včera, anebo ho uvidíte ve čtvrtek. Krásno. Moje uvidíte v středu. Takže tak. Ale velkovo video bude teda celý a já to mám jenom zmínku o něm. Malou ve videu. Tak. Takže tak. Máme tu veľa zaujímavosti, niečo môžeme ty kokso prečítať. Barcelona neprehrala úvodný zápas skupinovej fáze Ligy majstrov už od roku 1998. 19-ročný útočník Salzburg, to sme vlastne nechceli povedať. Real Madrid poprvé po 578 zápasoch nevystrelil ani raz na bránku, to je masaker. A Robert Lewandowski dal za Bayern Mnichov svůj 200. gol ve 249 zápasech. Tlak, to je neskutočný tlaker. A Thomas Müller je novým držitelem rekordu v počtu startů za Bayern v Lize mistrů teda. Proti Červené hvězdě Bělehrad nastoupil po 106. v Lize mistrů, nejvíc hráčů Bayernu v historii.
No a poslední, co tam máme, tak je obránce Liverpoolu Andy Robertson si zrušil účet na Twitteru a reagoval tak na urážky, kterými ho zasypali lidé po porážce Liverpoolu 0-2 v Neapoli. Skotský kapitán zavinil 8 minut před koncem penaltu. Jo, prostě lidi jsou úplně vypatlaný, já to říkám každý rozkecáno. Nic novýho. No a podle UEFA tu máme ideálnu zostavu. Bránke Ter Stegen, napravo Trippier, strední obrancovia Koulibaly a Gabriel Paulista z Valencie, naľavo Tagliafico, stred poľa Gueye, Rodri a Orsic z Dynama Záhreb, jedno krídlo Valbuena, druhé Di Maria, v útoku hala... A v útoku hrá 4 rozmenu. Hej, Haaland. Ste Voldemort. Voldemort, Haaland. No, takže tak. Další téma, co tu máme, tak je Neymar. Chtěl jsem pryč kvůli osobním důvodům. Všichni vědí, že jsem chtěl odejít, dal jsem to jasně najevo. Pokud se necítíte dobře v práci, hledáte si jinou. Nebylo to nic proti klubu, byly to záležitosti osobní. Měl jsem své důvody, kvůli nímž jsem chtěl odejít. Udělal jsem nejvíc, co jsem mohl, ale bohužel mě nenechali odejít. Zůstávám hráčem Paříže a mým cílem je být šťastný na trávníku. Moje hlava je v PSG. Takže taky asi klasické vyhlášení, prostě dost upřímný. Mm-hmm. Lebo málo ktorí hráči potom, a keď sa ten prestup vlastne rieši, tak mm-hmm. málo kedy tí hráči potom vlastne povedia, že fakt chceli odísť. Jo, vieš, jo, väčšinou hele, sa to, za mne... akože sa to nerieši a že sa k tomu nevyjadrujú, alebo tak. A on teda vlastne mm-hmm. povedal jasne, že chcel odísť. Akože žiadny... Pretože oni ho vypískali, to neviem, jestli víš. No ja viem, a potom dal nožnice a dal gól. No. Hele, Neymar je prostě frajer. Co se týče Paříže, on to zase bude jejich klíčový hráč, o tom žádná. A bez ohledu na to, jestli chtěl odejít, nechtěl odejít, tak jemu to je jedno, on prostě hraje sám za sebe a on jim ty zápasy stejně bude vyhrávat. Takže toho bych se nebál, ale po sezóně je dost pravděpodobný, že se to bude řešit znova a že odejde. Nevěřím tomu, že v lednu, tam si myslím, že ne, ale nebo v lednu se to určitě bude řešit, ale nemyslím si, že ten přestup dokoná. Tak na druhou stranu, keď si vezmeš, že Coutinho prestupoval do Barcelony akože v zime. Jo, ale tam to bylo tak, že tiež to boli, on už to bylo odsouhlasený. Tiež to boli, ono z toho odsouhlasilo prostě. Tiež to boli veľké prachy. No, jasně. Hele, uvidíme, já osobně tomu moc nevěřím, nemyslím si, že Barca teďka může vypláznout 220 mega za něj. No, ale prostě chcel odísť, nechceli ho pustit. Tak. Ale pro Paříž super, že zůstal. Já si myslím, že žádný, že rozbije kabinu. Ale je fajn, že aspoň vieme akože definitívne povedať, že chcel odísť, že to máme nejako podložené. Lebo on sa to teraz vlastne nijak nevyjadril, že chce odísť. Ale to bolo iba v rovine médií. Aha. Tak to je, no, to je vlastne pravda, no. Nie, lebo stále to bolo, že... Ale tak tohle byla zrovna tá kauza, kdy to bolo absolútne jasné. Ako bolo to jasné, ale nemohli sme to nejako potvrdiť úplne definitívne. Nikde nebolo vyjadrenie Neymara počas leta, že chcem odísť. A toto je proste také, že áno, chcel odísť, vieš, a keď budeš o pol roka robiť video, že hráči, ktorých klub nepustil, dáš tam Neymara. Tak, jasné, no. Dáva smysl. Dáva smysl a vlastne on proti tomu Štrasburku dával ty nůžky v nastavení ešte. No, to bol masaker. Vyjaz ten gol, to rozbil jak pán. Nevidel, ja sa na z veľkej diálky to bolo, možno nejakých 13 metrov. Odhadom. Je to v peknej kvalite na YouTube, lebo to vydával normálne oficiálny kanál League One. Jo, vidím to tady. A proste masaker. Počkej, pouštím si to. Zdravý. No, kombinačka, ty vole, Verratti. Ja som zdravý, jak to tam udělají. Na pohyb centri. Ty píču ešte o tyčku. Ale akože z veľké diálky, ne? Jo. To bol gól na 1-0. No, nastavení. Oh my god. No, som zvedavý, co dělali ty fanoušci, ktorí pískali. Kámo, víš, co by bylo dobrý, kdyby Neymar ešte to... Ešte im ukázal. Ukázal im něco? Ne, nič. Počkej, teďka. Teďka tam něco zřeší. Hele, počkej, teďka běží k fanoušku nebo něco takýho. Ne, no si zaujíš, že má nic extra. Já jsem to pozeral celé.
Jo, tak to je tak nic extra. Ale jako skvělý gol, to je jako luxus. A to je přesně o čem mluvím, prostě Ronaldo. Tyba, tady mám vpravo vidím Ronaldo, víš co. Mi skočila miniatura. Ale Neymar je prostě týpek, rozdílový hráč a každý tým by ho chtěl mít ve svém kádru. Asi tak. Tak. No a tam vlastně k tomu můžeme ještě dodat, že na tribunách Parku princů byly rozvinuty transparenty urážející útočníka a během utkání byly slyšet chorály a pokřiky ve španělštině. Takže asi tak. No a Neymar se vrátí do hry v Lize mistrů dříve, než se čekalo. Uspěl s odvoláním proti třízápasovému trestu za urážku rozhodčích u mezinárodní arbitráže CAS. Dosáhl snížení zákazu trestu na dvě utkání. A bude moc teda nastoupit do třetího duelu v Brugách. No a jinak, kdo si nepamatuje ten trest, tak to vlastně dostal na to, za to, že na Instagramu vlastně skritizoval sudí, když Paříž vypadla z United, protože tam byla ta penalta v nastavení, tuším, že... Kimpembe dával tu ruku, jo. Kimpembe dával tu ruku a video rozhodčí vlastně odpískal penaltu, Rashford dal a United nějakým zázrakem postoupili. A Neymar vlastně řekl, že tam, že ten míč se vůbec nedotkl těla, že ho to trefilo dozad. Přitom ho to trefilo jako na tom videu nomé do ruky. A ještě zkritizoval ty rozhodčí, že vůbec jako tam nemají co dělat, že tomu nerozumí. A něco takového. No prostě docela je tam fakt sjel. Takže zasloužený trest, já si myslím, že ty tři zápasy dávají smysl. Já jsem čekal, že dostane i víc. Ale... Nedostal. Nakonec mu to ještě snížili. Tak když třetí téma. Pierre-Emerick Aubameyang kritizoval obránce Arsenalu, že to je tak vtipné. Mám pocit, že góly oponentům venujeme. Je na nás, abychom se v tomto ohledu zlepšili. Nechci nikoho obviňovať, můžete oponovať s tým, že my útočníci sme mohli vstreliť tretí gól a hru ukončiť. Takže nebudu říkať, či chyba to byla. Je ale škoda obdržať góly, ako sa nám podarilo. Pozeral si ten zápas? Ty si to nepozeral, ja som ho pozeral. Nekoukal som na zápas, ale videl som takový ten sestřih, kde máš prostě 15 minut, takže vím všechno, co se tam dělo. Ako toto bylo masaker. Prostě už jenom ten Sokratis, co dělal ty rozehrávky. Ale já nechápem, jakože oni dokonce počas zápasu komentoval, myslím, Matúš Lukáš rozprával, že Arsenal má najviac tých krátkých rozohrávok z celej Premier League, alebo druhý najväčší počet. Aha, asi po City, ne? Neviem po kom, ale niečo také som zaregistroval a proste boli prvý alebo druhý v tých rozohrávkach na krátko. A sranda je, že proste oni tam majú Sokratisa s Davidom Luizom. A tak David Luiz je na míči dobrý, ale to je zase ako jeho prednosť, podľa mňa. Tak podľa mňa je prednosť akože dať dlhé pasy a také tie nakopy, vieš. No, ale oni hrajú úplne nakrátko. Proste oni sú dvaja v 16, dostanú loptu a kombinujú s tým stredným záložníkom, ktorý je Šaka. Ja som to videl, no. A to nebolo jednou, že to bolo niekoľkrát. Oni aký dostali gól, zas to robili a potom možno niekedy v 80. minúte to prvýkrát nakopli. Ale tak víš co, to je o tom, že trenér ti řekne, dělej to za každou cenu. A to není už vina těch hráčů, že oni na to nemají technický dispozice. No, lebo prostě to bylo otraz, tyhle, ta rozhrávka, to byl masakr. Ale jako dobré, neseš to nakopnout, lebo máš v útoku iba Aubameyanga. Hej, ale jako z nás na druhou stranu hrať to po zemi v takejto zostave? No, nevím. No. Ty vole, a rozohrávaš to na Šaku. Či tak to je. Ale tak zase u Šaky zase musím říct, že on fotbalově na tom jako je dobře, jenom pohybově na tom tragicky. A to prostě. Prvý polčas hráli ještě tak celkom OK, jako Watford mal dobrý štát do zápasu, potom dostali dva góly, tak ich to trochu zlomilo, ale druhý polčas, čo oni normálně, to byla totálna dominancia. Ako já jsem si povedal, že... Však Watford tady je, že... 31 střel vystřelili, že to je nejvíc střel od roku 2003, co Opta začala schromažovat statistiky. Jako nejvíc střel, kterým čel Arsenal, abych byl přesnej. Kámo, normálně, prostě to byla tlačenka neskutečná Watfordu. A Deulofeu, co tam robil z té pravé strany a Arsenalu, jako to, ten Maitland-Niles byl úplně z něho v prdeli. Totálně. Počkej, takže hrál Deulofeu hrál vlevo. Cleverly hral desiatku a v útoku bol Gray. Gray? Andre Gray. No, a vpravo? A Pereira? Vpravo začínal Will Hughes. Ty vole, on... No,
To je jak Pereira na křídle. A potom tam šel Pereira hore miesto neho. Totálne to chceli druhý polčas. To som si povedal, že ako United inak, je na tom zle. Inak jenom pro upřesnění je to Roberto Pereira. Je to iný Pereira, než co hraje United. A hovorím si, akože United hrajú zle. Ale tak toto je ešte asi väčšia tragédia ako United. Seriózne. Ten druhý Arsenal? Polčas Arsenalu. Tak som si vážne povedal, že to United oproti tomu, to je ešte akože jedna báseň. Proste, to co nedokáže predstaviť. Vážne, proste Emery dal dole Sebajosa, poslal tam Viloka a mali stred poľa, neviem, Šaka, Vilok, ešte niekto úplne nikto a nevedeli si prihrať. Aubameyang tam iba dal dole Sebajosa, ktorý tam jediný dokáže niečo vytvoriť a proste Aubameyang tam iba rozhadoval rukami, nadával po nich, on bol z toho v pizde. Neskutočne. A naskočil tam... A Pepe hral? Pepe hral a myslím, že šiel dole, ale už to nepamätám. Ale šiel asi dole, myslím. No ale proste išiel tam tom Nelson hrať, ten hral, tu úplne strácal každú loptu, hej, čak chlapec má 18 rokov. No ako no, to bola totálna fraška. Vravím ti, United oproti Arsenalu v druhom polčase, jedna báseň. Ty vole, tak to... To sa nedalo, to sa nedalo pozerať ten Arsenal. A to ešte môžu byť radi. V 89. minúte tý Dukure tam prešprintoval cez celý stred poľa. Niekým si to tam prihral. A sám na 5-ke, alebo 6-7 metrov od bránky. A len to kopol do stredu a trafil Lena. Úplne tutovka, 100%. To ešte mohli byť radi, že to vôbec skončilo X-ko, ten Arsenal. No jasný. Tyjo, tak to je masaker. Tak to je ústý. No, já jsem zvědavý, tak teďka budu víkendu zase koukat na zápasy, tak jsem zvědavý, se podívám i na Arsenal, uvidím, jak vychází rozhodnutí. Já jsem ani ještě neviděl, jak to vychází, ale vím, že hrají Chelsea s Liverpoolem. Jo, to vím, ty hrajou, ale až v neděli. No, ale tak já nikdy nekoukám, jak to vychází. Já vždycky to dělám tak, že prostě v sobotu dopoledne se teprve podívám, jaký se hrajou zápasy. Ale můžeme tak rychle si to preletět. Dneska je Southampton Bournemouth. To nebudu vlastne kúkať. To je piatok. To je. A včera sa hral Leicester Tottenham, Burnley Norwich, Everton... Včera? No tak v nedeľu to vyjde rozkecáno, vieš. Jo, okej. Selektive som to nevidel. Hral sa Liga majstrov aj Premier League zároveň. Leicester Tottenham 13:30, to bude dobrý mač, ty kokso. No, to Burnley Norwich, Everton Sheffield. O štvrtej vlastne niekde ani jeden zápas nemajú. Ale hraje City Watford, ale nie je to v telke. No to je jedno, ale ešte je v telke. Ale hraje sa, ale ako ja sledujem stále na digi proste, vieš. To je jedno, tak sa pustíš na netu. No a posledný zápas je Newcastle Brighton 18:30. Tak to nic moc. Takže zajtra je nič moc, ale ten Leicester Tottenham, kámo, to bude dobrý zápas. Jo, Leicester Tottenham i City bude dobrý. No, City Watford môže byť. A proč tam nemají to City ve 4, to je úplne smyslené. Lebo myslím si, že to minulý rok tak presne bolo, že oni niektoré zápasy o 4 nemajú na nich práva. To už druhý rok sa rieši, že proste niektoré zápasy sobotného štvrté nemajú. No a nedeľa. Okay. V nedeľu sa hrajú 4 zápasy, 2 o 3, 2 o pol 6. A hraje Crystal Palace Wolves, súbežne z West Ham Manchester United. A 17:30 hraje Arsenal Aston Villa, súbežne za zápasom Chelsea Liverpool. Čiže Arsenal neuvidíš. Škoda. Ale nevadí, podívám se příští týden. Hej, mně se paradoxně, co jsem dělal, to s zápasy Arsenalu, tak se mi líbily. Ale ti nevím, proti Watfordu. Víš, takže prostě... právě proto se divím, že co jsi říkal. Ale to je i tím, že já jsem viděl, víš, co hrál třeba Sebajos, a pak právě byl Auba, Laka a Pepe. A prostě, když máš tyhle 4, tak ono už to vypadá dobře. Samozřejmě v té obraně dělají chyby, jo, ale už to vypadá líp, no. No. Takže tak, jdem na čtvrtý téma. Poď. Alcacer, nechovali sa ku mne dobre. Puh. Bývalý útočník Barcelony Paco Alcacer sa vyjadril k svojmu bývalému klubu a prezradil, že mnoho ľudí sa k nemu nechovalo dobre. Respektujú tam mnoho ľudí, hodne ľudí sa ke mne chovalo dobre, ale rovnež hodne velice špatne. Moji spoluhráči a fanovci sa ke mne chovali dobre. Ako v každej práci, pokud vám ľudia vieži, dostanete za seba co najlepší a pokud vám nevieži, tak za sebe to najlepší nedostanete. Pro mne to je velice dôležité vidieť túto dôveru, ale nakoniec mi hodne ľudí neukázalo. Takže asi nejakí manažéri, personál, trenéri. Je to možný, že i trenéři, že ví, že nejenom manažér. Mm-hmm.
Víš, Bržínek by to řekl konkrétně, že prostě. Kámo, ale Pako, čo robí v tom Dortmundě, to je neskutečné. To je nesmysl. No. 39 zápasů, 26 gólů. A 17krát čel z no. Lavičky, ale to je ještě větší úlet to, na tom. Ako, ale ako nečudujme sa, keď tam prostě hádže Sancho, Royce, takéto lopty, krajní beci, Hakimi, ako masaker. Ten Hakimi je skvělej, no. Hele, já se tomu taky nedivím, ale na druhou stranu i tak ty goly on prostě musí proměňovat ty šance, že jo? No jasné. Ako, hej, lebo však určitě, že jo, ale jakože masaker, skoro on dává gól, to je brutál. To je úlet, že jo? Má 26 gólů prostě. To je hrozný ranec, že jo? No. Ale to tam zase dává, že jo? Jako fakt blázne. Já když jsem ho viděl v té Barceloně, tak mě připadal hrozně takový mrtvej. Víš, jako malátnej úplně. Ale víš, čím to bylo? Že v Barceloně po něm chtěli nejenom, aby dával góly, ale i aby tvořil. A tady po něm nikdo nechce, aby tvořil. On tam je jenom o to, aby dával góly. A na to on je zvyklý. No tomu prostě jde, víš, to je taky ten Chicharito style prostě. Právě, víš, a oni po něm chtěli tu roli Suárez, který se i zapojuje do kombinace, víš, dokáže něco vytvořit a tak. A v Dortmundě prostě si čaká, není nějako extra rýchly a tak, ale prostě když tam máš Sancha, ty kokso, Royce, Hazarda nového, máš tam Branta, ty kokso, tak a ty lopty prostě ti oni budou dávat, tam se do těch šancí dostaneš. Zvlášť, keď Dortmund je prostě topka v německé lige, víš. No jasný, právě. A on dával ty goly předtím, že jo, ve Valencii, tuším, že přišel z Valencii, že jo. Tak tam ty góly dával. Takže víš, že to není jako novinka, že by teďka začal dávat z ničeho nic góly. No. On se mu trošku zmenila pozici, ano. Jak to myslíš? No jakože už stačí, že dává góly, nemusí tam nic ťukať ani nic také, víš. To barcelonské. Jo, no to je ono. To 100%. Ale určitě super, já si myslím, že pro něj ideální místo, nemá kam chodit. Myslím si, že tam extrémně spokojený a to je to nejdůležitější. Být spokojený. Dávat goly, má úspěchy a může se letos pokusit i zaútočit na titul, i když to budou mít v konkurenci Bayernu extrémně těžký. No, tak Bayern cez víkend minulý iba remizoval, ale tak hráli za s Lipskom, aj, tak to se možná i berie. No jasně, s Lipskem právě, no. Ale jedna věc je, že víš co, ten Bayern, nevím si minulý rok, jaký měl Dortmund náskok v první polovině, no. Víš? A Bayern, prostě oni když zapnou, tak oni v té Bundeslize jsou jinde. A ten Bayern je nesmírně zkusené mužstvo. OK, teraz im odišli tí skúsení hráči, Robin Ribery, Rafinha, Hummels a tak. Ale stále tam majú toho Neuera, ktorý je skúsený. Majú tam Lewandowského. Tiaga môžeme označiť ako skúseného hráča. Javiho Martineza. Čiže oni sú stále našlapané, keď idú takou generačnou obmenou, ale tie pomaličky, žiadne nejaké výrazné zásahy a tak. Tak si vím, že je tam i Alaba, no, Kimmich, to, to taky nejsou žádný mladíci. No, aký prostě, hej, Kimmich má, nevím, 24, ale prostě má toho odkrutěné dost. Alaba od 18 hraje ľavého beka možno. No právě, no. Má to pěkně poriešené. Pátý téma, Firmino je nejlepší, nebo, dobře, otázka, je to otázka, jestli je Firmino nejlepší útočník. Není. Podle Andriho, Wengera i Mourinho je nejlepší útočník v Premier League. Konkrétně Andre říká, Firmino je ten nejkomplexnější hrotový útočník v Premier League. Wenger říká, Roberto je ten typ, který se obětuje pro tým, velmi tvrdě pracuje a přesto zůstává ve stínu. Právě Firmino je v současné době ten nejlepší útočník v Premier League a Mourinho, podle mě by Auba vstřelil z křídla daleko víc gólů v Liverpoolu díky kvalitám Firmina. Já určitě souhlasím s tím, co říká Wenger i Mourinho. S tím se 100% dokážu zhodnout a prakticky i s tím, co říká Andy. Mi se to páči, že komplexní. Komplexní je také dobré slovo. Jo. Jo, tvorí, já souhlasím se vším, co všichni tři říkají. Přesně tak. To je fajn, ale že by byl ale úplně ideální nejlepší, útočník? Asi ne. Ono záleží do jakého stylu, protože vem si, koho považuješ za nejlepší útočníka v Premier League? Asi Aguera nebo Kejna, ne? No asi, no mezi nimi dvoma by to bylo. A z dlouhodobého hlediska prostě za posledních 10 rokov vyhrává jednoznačně Aguero. Dlouhodobého hlediska. No, chápu. A vem si, že budeš mít Aguera místo Firmina v Liverpoolu, tak prostě na tom bude trpět jak Mané, tak no, Salah. Jasné. A víš, a teď je otázka, o čem se my bavíme. Bavíme se o tom, že máš tým, kde máš klasický křídla. Nejlepší je Aguero.
máš tým, kde křídla se tlačí do středu a jsou góloví, nejlepší je Firmino. Víš, takže já si myslím, že je to vždycky ovlivněný na tom herním stylu ako a je to určitě, nechtěl bych to tak konkrétně. Akože od herného stylu, ale keď se pově, akože nejlepší útočník, tak asi rozhodují stále ty góly. Jak se to vezme? Já to nevidím takhle úplně jako jednoznačně. Ako nie, ale já ako, právě neviem, to proste, vidím... Keď povieš všeobecne najlepšiu točím, tak prvé asi na čo pozeraš, tak neviem, ja by som Firmina, proste keď sa povieš, že povedz mi najlepšieho útočníka, tak Firmina by som tam nedal. Dobře, pokud sa budem baviť o jednotlivcích, tak ja asi taky ne. Keď povieš tak všeobecne, že najlepší útočník v Premier League. Takhle, abych to asi rozdielil na dvě fáze. Hledáme nejlepšího útočníka, anebo nejlepší útočnou trojici. No tak nejlepší útočná trojice, obrovský rozdíl. Tak to je asi jasné. Já vím, ale víš, pokud se bavíme o nejlepší útoční trojici, že můžeš složit ze všech klubů. Víš, že nemusíš z jednoho klubu, ale máš prostě levý křídlo, pravý křídlo útočníka a vybíráš ze všech týmů Premier League, tak za mě by tam Firmino byl jako v útoku. Mhm. Ale pokud se bavíme o nejlepším jednotlivým útočníkovi, tak to ne, tak to by bylo... Za mě asi furt Agüero, i když ten Kane je jaký skvělej, ale za mě asi furt Agüero. Mhm, nevím, asi já už volno Kane by som dával. Ale to už tak pozerám tak do budoucna, mladší a tak. No dále. jasně. Já možná se tím, že Agüero je tam delší dobu, víš, no, už to zase je to o pohledě, dokazuje. Ako na to pozerám. No jasně, ale to je jedno, i kdybych řekl Kane, to je prakticky úplně jako nepodstatný detail, Agüero nebo Kane, to je pro mě jedno a to samý. Jo, a nebo potom se můžeme bavit i o Aubovi, reálně. Tak Aubo je brutální, odkedy přestoupil do Arsenalu. Tak no jasně, pokud se podíváme na čísla Aubameyanga, tak on má úplně nesmyslný čísla. Prostě 54 zápasů, 37 gólů. No. To je jako úplně jinde. V Premier League. Úplně jinde. V Premier League, takhle samozřejmě. A pozor, 5 gólů z penalt. Uh-huh. Keď tam si vezmeme, jo. Tam například některý mají, alebo ok, Firmino má 2 góly. Z penalty, ale keď hej, ako Auger odvolnil 25 a tak, hej, ale proste 5 gólov z penalt. A Kane 19. No, 5 gólov z penalt, to nie je nejako veľa. Proste Auba je totálny blázon. Souhlas, Auba je skvělej a ja si reálne myslím, že práve víš, že bys měl vpravo Pepeho, vlevo Aubu a uprostřed Firmina, tak to je úplne strop. To je ešte lepšie, jak teďka s Lakou. Ešte raz, vpravo Pepeho. Vpravo Pepe, vlevo Auba a v útoku Firmino, tak je to strop. Mm-hmm. Ja by som dal radšej naľavo Sterlinga, ale tak... No tak dobře, pokud sa budem baviť úplne takhle, tak jasne, že bych dal radšej Sterlinga. Tak Sterlinga bych dal do jakýkoliv sestavy, bez ohľadu na to, kdo tam je. V Premier League vždycky Sterling, ty vole, za mňa je to nejlepší hráč Premier League teďka. Ja Sterling. Si tiež myslím, jednoznačne. Tam jako samozrejme Sterlinga bych dal do jakýkoliv sestavy. Proste, aký by som asi dobil najlepšiu zostavu na svete. Aktuálne, tak asi by som dal na ľavé krídlo Sterlinga. Lebo koho iného, rozmýšľa tak, že koho iného na ľavé krídlo a... Mm-hmm. Tak konkurence je Mané, ale ja bych dal radši Sterlinga. No, Mané prvý napadne asi a potom? Ja si myslím, že určite vpravo Messi, útok Ronaldo, vlevo Sterling. To keď napadne na ľavú stranu je ešte Hazard. Neymar. Ty vole, Neymar a Hazard. Neymar, ale kámo, hodne veľká konkurence. Jako. Fúha, to bych sa hodne rozmýšľal, jestli Neymara nebo Sterlinga, pretože Neymar je hovado. Ale asi povieš, že Neymar bol opäť zranený, blablabla, Sterling to duchci v Premier League, anglickej lige. No. No, takže tak. To je taky pravda. No ale ty vole, tady bych sa ako hodne rozhodoval. Ako Sterlinga miluje, on je proste fantastický fotbalista. A to, jakým spôsobom šel nahoru poslední době, je neskutečný. Ale Neymar, to by bol hodne vyrovnaný, no. Ale asi bych dal nakonec toho Sterlinga kvôli zranení no, Neymara. Lebo by si to robil akože aktuálne, najlepšia jedenáctka, tak aha, by si bral, že daj mi tomu nejakú sezónu dozadu a tak. Jo. Tak asi Sterling, no. Jo. A to jo, už je jo. Hodne top, keď proste jo. V najlepšej ofenzívnej trojici máš Sterlinga. No jasne. To je masakr. No. No, takže tak, šestku, poď. Antonio Conte je terčom mediálnej štvanice, ale defenzívne rozostavenie so Škriňarom nezmení. Moderný futbal je neustále vo vývoji a ak nedržíte krok s dobou, zaostávate. Nadšenie nie je spojené s výsledkami, ale so systémom, akým sa snažíme hrať. Ani Rím nebol postavený za deň. Blablabla. V Taliansku sme posadnutí počtom hráčov vo formácii, nikde inde to tak nie je. Trénoval som v Anglicku a tam sa o to nikto nestará. Chcem vidieť na ihrisku odvahu a intenzitu, to jediné ma zaujíma. Všetko ostatné sú prázdne reči.
treba povedať, že Inter hraje v rozostavení 3-5-2. Asi tak. Čo sa dalo asi čakať? No jasný, tak majú proste v obrane, je tam Devrej, Godín a Škriňa. Máš troch top stopérov. Práve. Klasických bekov nemáš, hraješ na wingbackov. Lebo tí beci akože v tom Interi, ja som stále nechápal, ako tam taký môžu byť. Tak kto tam je? Tam je Asamoah, ne? Teraz hraje pravého, hraje myslím Kandreva. To je vole Kandreva. A ľavého hraje ty kokso... Myslím, že teraz tam prišiel, ako sa volá, kurník šopa. Aha, a ten Asamoah mi prišiel akože dobrej. Sa divím, že nehraje on vlevo. Rýchlo to čeknem, ale viem, že jeden zápas tam hral určite, alebo dva zápasy tam hral Kandreva pravého, to som bol prekvapený, vieš? No ty vole Kandreva to je ako... Inak teďka čtu, že v neděli na zápas West Ham United nebude moc hrát Pogba, pořád je mimo kvůli kotníku. Teďka jenom expreska tady jsem našel. A ještě jedno téma, co tady asi... No nelevo hraje Asamoah, tak to je potom moja chyba. No tak no. A hrajou vlastně... Jsem si říkal, že ten Asamoah hrajou vlastně 3-4, no 3-5-2, alebo 3-4-1-2 to je možno až. Naľavo hraje Asamoah, napravo hraje ten Kandreva. Stopéry, no a stred poľa tam je potom. A hraje tam Sensi. To je taký neznámy hráč pre mňa. Toho chválil Conte teďka. Hej, ale akože nie taký neznámy hráč pre mňa zatiaľ. On odkud prišiel, nebo to je odchovanec? 24 rokov. Nem, ale ja som 24, ale ja som ho nejako nikdy nezaregistroval. A to je Itál, nebo Italian, Italian, hej. A máš na tom transfer marketu otevřeného? Na Vuskort. Hral za Sassuolo. Aha, takže není odchovanec. Nie, okay. Nie odchovanec, hral za Sassuolo, ale nemám ho nasledovaného vôbec, ale hraje tam, chvália ho. Taky. A pozerám si, že má iba 1,68 a 62 kg, takže to bude nejaký taký ten drobnučky proste. Hráčik. Keď som chcel pozerať Inter minulé, a myslím si, že teraz hrajú s AC-čkom. No tak my na ten Inter hlavně jedem, že jo? No to je druhá věc, my na Inter jedem, no. Takže tam je uvidíme, naživo. No, to je pravda. Takže tak, ale určitě já se na ten Inter chci podívat, než tam pojedem, tak se na nějaký zápas Interu chci podívat. Teda myslím, že víkend hraju s AC-čkom. V kolik? Já se taky podívám. Mám tuša, že jsem někdy už viděl nějaké to promo, víš, že derby a také věci. No jasně. Také to AC-čko je v pízdě jako nikto zase další rok. Jo, hraju 21, to znamená zítra v 9 večer. Takže čiže včera, koukat. Zítra, včera. Jo, sorry, v sobotu v 9 večer. 20:45, ja mám. No však... Tak nepovedz o 9, ja si robím okay. Program na 9 a... Dobře, 15 minut před 9, no, pro velká. Ty taký detailista do piče. Spokojenej? A co když začnu ve 44, budeš se koukat stejně? Ještě. Nebo ne, ne, teďka ne, až ve 45. No, dobrý, takže, a jakoby kritizujou stejně jako kritizovali Mourinha a pak ho oslavovali jako největšího boha, protože tam udělal úspěchy. Takže no, tak. Zatím mají na 9 bodov Inter a jsou prvý v italianské lige. Jsem zvědavý, jak jim to vydrží, no. Ten kádr jako nemají špatný, ale myslím si, že ta záloha je doběhne. Víš, že oni mají obranu a útok, na ale druhou, na druhou stranu, kdo má prakticky zálohu té italianské ligy? Nejlepší má asi Neapol. No to je pravda, no. To je taky pravda, no. Tak možná je to nedoběhne. A koupili mladého Bajou, ten je celkom fajn. Aha, tak je tam Brozovič. V pohodě. Už máš dvoch aspoň. Ale jako nic extra, no. Lepší jako kedy raz s Čanom, víš. Nic extra, no. Lepší no tak to 100%. Jako, lepší jako Casey s Bigliom. Víš. Jo. A aj no, s ním tam má, aj s Rým tam má Krištán, no. Tého, jak sa volá, už aj neviem, ty kokso. No, aj s Rým sú tiež riadný. Riadný títo. Jako tá italská liga, jako niektoré tam. Víš, jak jsem říkal, že to teďka jde úplně nahoru, minulý rok,
tak to něco, co tam teďka vytvářejí, ty vole, to je fan zase. No, Smolník. Týmy. Jo, Smolník. Jak prostě tam berou taky ty hráči, to Smolník, Alexis, no. Ty vole, Darmian. Ale Neapol sa mi najviac páči, ako ty si to dávajú riadne. Jo, jo, Neapol. Ruiz, Lozano, ich riadne bomby zatiaľ, ty kokso. Insigne má dobrý, Insigne má parádny to... štart do sezóny, ty kokso, masaker. Tak Insigne je top. Ja som práve řekl, že Insigneho som videl ako ideálnu posilu pre Juventus. Víš, na to levý křídlo, úplne top. Ale zase odchované, víš co, Neapole, on je tam hrdina, takže on asi nebude chtiel odejít. Si myslím, že pro ní je mnohem víc vyhrát tu ligu s Neapolí než s kýmkoliv jiným. Každopádně mám tady jedno mimo téma, to jsem si jenom teďka našel, jak jsem něco jsem tady hledal a našel jsem si, že Greenwood překonal nějaký rekord. Nejmladší hráč a... v Evropě, který dal gól za United, myslím. Přesně 17 rokov a nějaké dny. No nejenom anglického klubu. Dokonce anglického klubu? Hej, tak... Aha. Že to není jenom... Nebo teďka nevím, jestli... Prostě to je věta, jo? 17-letý Mason Greenwood, který rozhodl jediným gólem o vítězství Manchester United nad Astanou v prvním kole Evropské ligy, se stal nejmladším střelcem slavného... OK, slavného anglického klubu, takže to myslí jako United. Víš, teďka jsem myslel, že jestli to není ten gól jakože jakéhokoliv anglického klubu v evropských pohárech. Ale asi ne. No každopádně jenom k tomu zápasu bych se možná trošku vrátil. Hej, to bylo po dlouhý době, co mě aspoň trošku bavil zápas United. Lebo tam byly šance. No a hlavně tam byli hráči, kteří se nebojí. Víš, že tam nebyl žádný Pereira a tyhle tragédii. Ale byl tam Chong, byl tam Greenwood, takže už hráči nekteří no, se rád dívat. No ale Chong byl včera riadný, kromě... podle mě. No ale víš co, hlavně to je spíš tak, že máš ho tam a už z toho máš no hej, jako tak to je, ale prostě bol riadne mimo podľa mňa včera Chong. Z tej ofenzívnej ale... štvorice bol na úrovni Rashforda. No tak ale Rashford je úplne v prdeli, že jo, to je neúplne mimo. Seriózne? Akože, a to myslím, akože na úrovni Rashforda, akože taký bol tragický. A Greenwood no. Bol fajn, veľmi fajn. A to hral z krídla, čo nie je jeho post. Ale pak šel no. Právě do útoku, no. To se mi no tak on lebo neútočník. A kto bol fajn, Gomez sa tiež toho nejako nebal. A on je taký malý, taký šikovný tam na tej desiatke. Jo, na tej desiatke je fajn, malý, šikovný, otáča sa tam, ty vole, jak tam v toho v 16-ke si zasekol, to bol masaker. Vieš, ktorý to bol? Taký ten moment tam potom dával na ľavého obráncu. Hej, vím, že jak se tam jakoby zase, ale nevím přesně, no, byla potom z toho nějaká akci, šance. Ale že on to tam udělal víckrát, že jo, nevím jako přesně, co teďka myslíš. Tak zasekl ty kokso. Ale prostě, ono, víš, čemu mi to připomíná? Ono, mi to ty jeho otočky, mi to připomíná ty vole Xaviho. Jako úplně typologicky úplně jiný hráč, ale to otáčení s míčem na malém prostoru, to je přesně ten Xavi styl, co on takhle tam točil to okolo sebe, okolo osy. To bylo příjemným překvapením, určitě byl Rojo. ten tam dával celkom dobré lopty, Rabony si tam robil, kokotinky vystrajal, ale... Aj Dalot hral dobře, ale Dalot hral akože dobře, ale čo bola chyba, ty vole, on tam akože praskal tie centre, neboli akože jednak presné, ale jednak tam nemáš na koho centrovať, to je také nepochopiteľné. Že on tam proste, on bol stále voľný na pravej strane, stále tam bol, behal všetko, robil tých hráčov, ale koncová fáza, ktorú mal Dalot výbornú, nebola výborná a aj keby bola výborná, tak akože na koho tam centruješ? Tam nemáš proste hráča. No jasný, to bys musel fakt ako presne trafiť, no. No musel by si mega presne trafiť. Keby tam bol nejaký ten Lukaku, alebo ty kokso niekto, tak povieš si, OK, tak dáva to zmysel, vieš, tak praskáš tam tie hlavičky, ale ako včera v útočku Rashford, a to keď tam mohol zbehnúť je 160 cm Gomez s Greenwoodom a s Chongom, no. Tak to sú vyslovení hlavičkári, ty kokso vychýrení. Čiže to je také dosť. Aj no. Fred hral celkom fajn, treba povedať. Ale mi ten zápas celkem líbil, že jakoby v pohodě. A snad nebude zase v lize začínat Pereira. Ale uvidíme. Třeba nás zase potrestají, ale tak co už. No, a další téma je další zraněný stoper v Manchesteru City. John Stones, svalový zranění, nezahraje si až 5 týdnů. Guardiola k tomu řekl, že je to obrovská výzva hrát s jedním obráncem, ale nechce si stěžovat, takže si vlastně stěžuje a pak řekl, že si stěžovat nechce.
No, je to problém. A on řekl, že hrajou s jedním obráncem. To myslel Volkra nebo Fernandinho? To myslel Otamendiho. A, takže se splet, nemají žádný obránce. A no, jako by výzva hrát s Otamendim je, jako hrát s Otamendim je samo o sobě výzva. A hrát jenom s Otamendim, to je ještě větší výzva. A hrát s dvojicou Fernandinho a Otamendim. Teďka... Ty jo, já bych radši hrál Fernandinho Volker. Ty kus, to je jako někdy, když hrát za United, prostě Carrick Fletcher, stoperecká dvojica. No, to... přesně, ale reálně Otamendiho třeba nemůžu ani vidět. Radši bych tam dal... Ale jakože to je ten risk, o kterém jsme hovorili. Prostě s troma stopermi ísť do ligy a ligy majstrov. Aj keď OK, rozprávali jsme, že Volker je alternatíva, Fernandinho je alternatíva. Ale aj tak prostě ísť tam s tromi stopermi, tak jakože to je... Je to risk a víš co, přijdou ti dvě teraz? Zranění, jako přišli prostě teď. A prostě Laport je dlhodobo mimo. A dlouhodobý zranění, no Stones, víš. OK, Stones je mesiac, bude ještě nějaká reprepauza, čiže on se po té reprepauze vrátí, alebo nějako... Čiže možno vynechá 3 zápasy v lige reálne. Povie si, OK, 3 zápasy, nič hrozné. Ale akože je Laport. Ale počkej jenom, to se stalo teďka. Vím si, že se stane na konci sezóny, no. Kdy nejsou repre pauzy už. To je pak prdeli. Veď práve, vieš, a prostě Laport je dlhodobo out, myslím. Neviem, či do decembra, do novembra není. Neviem, je na dlho, vím, že je na dlho. Myslím, že na dlho. A to sa bavíme o Laportovi, že je možno druhý najlepší stoper celé ligy. To je dost možný, přemýšlel jsem chvilku, ale... No, víš, koho tam dát jako druhého lepšího? No, těžko tam někoho vybrat. Tak jako by v Tottenhamu, no, mě napadli. Oba. Jak to by, tak Vertonghen. Ale neřekl bych, že jsou vyloženě lepší, no, abych řekl, že jsou na stejným rovním. Stoperská dvojica Van Dijk Laporte je jakože totální strop, no. No tak to samozřejmě, ale to je tak stejně tak strop je to no, Van Dijk a Fertonghen. Kdybych se vybral, tak vyberám si Laporta asi. Já asi taky. Čiže to je jakože velká strata, riadně velká strata. A Laport byl prostě minulý rok prostě stoper číslo jedna. No tak jednoznačně, že jo. Tam o tom žádná, ale jinak zajímavý vyhlášení Guardioli. Aha, po zápase s Norwichem, kdy prohráli 3-2, tak řekl Guardiola. S Laporteho zraněním jsme samozřejmě s Laporteho zraněním jsme samozřejmě nepočítali. John s Nicolasem ale spolu hrávali dlouhou dobu. Je to partnerství, které má zkušenosti z minulých zápasů. Máme i Fernandinha a Rodriho, který na této pozici může hrát také. A takže to pro mě není žádná starost. Věci se prostě dějí. Já bych jenom vyzdvihl tu část, znovu ji zopakuju. John s Nicolasem, to znamená Stones a Otamendi, spolu hráli už několik dob. Už dlouhou dobu, je to partnerství, které má zkušenosti z minulých zápasů. Konkrétně Stones a Otamendi společně odehráli 3 zápasy. Tolik asi k dlouhodobému partnerství. Možná na tréninku hrávali. No, na tréninku tam hráli, no. Tam utočili spolu. Na křídle každej. No, takže asi tolik, no. Že to jsou občas taky fajn statistiky. Tak on prostě řekl, že hráli spolu a on reálně prostě vždycky hrál, víš to, třeba Stones s Laportem nebo Otamendi s Laportem a nebo tam byl ještě Kompány, ale oni dva spolu jako reálně nehráli. Nebo třikrát. Premier League. Což je, jak kdyby spolu nehrál. No, v Premier League, no, takhle. Takže tak. A vlastně Stonesa už nemá, hej, můžeš... my se bavíme o tom, že Stonesa nemá už ani. No nemá Stonce, ale ponad, tohle řekl no, po zápase s Norwichem. Víš, tak jenom takový jako fun fact, že prostě řekl, že spolu jako hráli dlouhou dobu a reálně spolu odehráli 3 zápasy. Víš, asi tak, ale jako City to bude mít určitě těžký, je to super zpráva pro Liverpool. A my uvidíme, jak to celý dopadne, protože já osobně to City přeju, mě baví fotbal City asi nejvíc. I když Liverpool taky hraje dobrý, ale fotbal City, nejradši se dívám na zápasy City a Chelsea, reálně. Mě baví nejvíc tyhle dva týmy zatím letos. Takže já bych jim to jako reálně i docela přál, protože když vím, že United jsou bez šance, tak já bych těm City i přál. Aby to znova tam doklepali, takže jsem teďka zvědavej, jak dlouho budou zraněný a tak dále. No. A tohle může být klidně rozhodující point v boji o titul, úplně. Já na Chelsea nemám nějaké šťastě. Takže tuto sezónu zatiaľ.
Aha, jakože když se skoukal, tak nehráli dobře? Neviděl jsem, protože vůbec jeden zápas Chelsea, a dost má to sere, ale nějak jsem ale... to nedal. Nedá se, prosím, už teraz to bude dať. Ale doteraz to nedalo. Hej, ale počkej, uvidíš, fakt jako uvidíme, jak budu hrát s tím Liverpoolem. Já si myslím, že tam budu hrát trochu jinak, ale jinak mě fakt Chelsea hodně baví sledovat. Hlavně ten Mount je úžasný. Mě baví asi nejvíc tý Chelsea. Ten je fakt skvělej. Jdeme dál. A jo, a ještě jedna věc, ještě co se týče toho Mounta, tak mi furt lidi mi na Instagram posílají, že fotky, momentky ze zápasu, že vypadá jak já, ale stále. No podoba se, či ne? Že ale i jo, jakoby, ale ne nějak, já si nemyslím, že úplně extra, ale když si dám vlasy nahoru, tak jo, no. Ale já už to takto moc ne, tak to jsem tam nosil dřív, teďko už moc ne, jako občas jo, ale ne nějak často. A vždycky mi pošlou lidi, víš, nějakou třeba ze streamu, nějaký screen a vedle toho ta fotka toho Mounta. Že co dělám v Anglii, jsem to nikomu neřekl. Cestuješ. Takže taky fan, ale no jasně, že byl jsem se podívat a zahrál jsem si rovnou. Jak ten, jak Rafael a Fabio se měnili o polčas. Nepoznal nikdo, kdo je kdo. No, ale můžeš další téma. Fanoušek Slovana knockoutoval hráča Trnavy na ihrisku. No. Všetko sa to udialo pred sektorom belacích fanúšikov, tí sa snažili dostať na ihrisko, ale organizátori mali situáciu pod kontrolou, žiaľ iba do momentu, kým sa dvojici fanúšikov nepodarilo dostať až na hráčskú plochu a jeden z nich napadol kapitána Spartaka Bogdana Mitreu, ktorého spoza bránky inzultoval šialeným kopom. Co je inzultoval? No, však inzultoval, akože ho napadol. Inzultoval, napadol. Aha. A tak, no tu je ešte vyjadrenie Kozáka. To už nejako nemusíme riešiť, ja som to videl, proste riadna kopačka cez sieťku, bum, pecka, na hruď. Přesný. No oni boli, myslím, tak som to aspoň videl, že oni proste boli za bránkou a on bol v bránke. Aha. Ten no. Hráč, jo? Tak si to aspoň pamätám, tak snad teraz nepovedal blbosť, ale tak to mám nejako v hlave uložené. Ale proste kopačka na hrudník. Aha. OK, a jen tak ako jo? Nebo no tam sa niečo v tom zápase? To je Slovan Trnava, to je najväčšie derby, vieš, akože na Slovensku. Jo, akože sú tam nepokoje. Stále nepokoje, kámo, tam sú. To je brutál proste. A i ty fanúšci sa medzi sebou mlátí? To je vražda. Jakože fakt sa tam mlátí? No, to je, každý zápas je nejaký problém, proste. Policajne tieto... obrnené ich vezu na aj ako mimo no, stadion vlastne třeba? Vezu na stadion v nejakom obklúčení a tak, vieš. To je masakr. To nie je len také, že proste ideš na futbol a niečo sa tam stane, ale proste to sú už opatrenia pred zápasom proste veľké. Aha. Hej, kámo, zrovna teďka čtu knižku. Neviem, jak se jmenuje, ale je to o tom, že se dostával jakoby tajnej policista mezi práve tyhle hooligans. Je to mega zajímavý. Ale akože real story? To vždycky večer. No jasne, real story. A je to už třeba 20 let zpátky. A starý. V Anglicku? Jo, dostával se práve do Millwallu, víš? Do těch největších. Pak můžu když tak poslat tu knížku. Je možná budu mít dočtenou, až dojedem na Inter. Tak ti pak klidně můžu půjčit. Ale fakt dobrá, jakože baví mě to. Já si to čtu vždycky před spaním. To je masaker. To si čítal už? No, tak to je... Nečet, ale každý mi z toho vyprávěl tolik, že už vím, co tam je. Víš, že? A hlavně ty hlášky jsou všude jako použitelné. Jako hlášky, hej, ale jako... Tam byla věcí rozprával o Barceloně, to je masakr. Jo? A co třeba něco tak extra například úplně? Se mi páčilo, jako rozprával, že všetci ty odchovanci v Barceloně a tak, jsou prostě jako keby, nevím, jak to on povedal, jak tak vysvětlím, jak jsem to pochopil, jako keby nainfikovaný tou, prostě víš, keď si malé děcko, a niekto, keď do teba bude hučiť nejaké tie názory a tak, a vieš, proste bude do teba hustiť niečo, nejakú ideológiu, tak je veľká šanca, že ty sa akože tomu podľahneš a tak. No on tam vysvetľoval, že všetci tí Messi a tí hráči sú proste ako keby odchovaní na takej tej filozofii, že ti sú poslušní, tak, všetci tam idú, vieš, poslušne ako školáci, bla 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 bla. A že tam prišiel on a bol tam trochu akože mimo, vieš. Že všetci chodili na aute na nejakom tom tímovom Audi museli chodiť a že on tam musel chodiť. Hovorí za to, že tak som chodil. No a potom ako mal tam tie problémy s Guardiolom, tak potom hovorí, že som sa na nich vykašľal a prišiel som na svojom Porsche či na Ferrari a tak. A že všetci na neho pozerali jak na idiota, vieš.
Že je to také, vieš, je to také proste, že majú tam nejakú tú ideu, ideológiu a všetci idú podľa nej vyslovene, vieš. Aha. Proste, že no, jasne, nejaká jasne, škatulka jasne. Asi, no. Hej, ale víš, co mi teďka napadlo? To by sme občas mohli udiať, když čteš takhle často knižky, tak nebo moc mám ne? Tam Fergusona prečítaného, mám tam tú anglickú, teraz Zlatana. Víš, že by sme občas mohli takhle hodit třeba o těch knížkách, že když dočteme knížku? Ale to by sme asi museli číst tú stejnou oba. No, ako ja keď je nejaká fakt dobrá futbalová, napríklad viem, že dobrá no. futbalová, na ktorú mám záľusk, je od Garyho Nevilla, sa volá, že Red, myslím. A tu vychválil mega aj Ferguson. Tak na tú si robím napríklad no. záľusk. Aha. Ale musí byť dobrá, no, lebo, lebo je proste veľa tých futbalových knížek, ktoré sú nejaké, niekto iný napísal a blbosti a tak. Že veľa z nich nie je až takých dobrých, ale niektoré tie autobiografie sú mega dobré. Ty vole, to by sme také mohli dělat, že si koupíme stejnou knižku a pak to môžeme nejak zhodnotiť, víš, že naše postřehy a môžem to udělat jako v rámci třeba nejakýho rozkecána, víš, že by to nebylo, že by sme neříkali hodinu a jeli by sme třeba hodinu prostě doma rozkecáno a pak další třeba půl hodinu nebo další hodinu jako jenom o té knižce. A někdo by to dokoukal, někdo ne, to už je jedno, kdo by chtěl, tak se na to podívá. Vážne, ja sa kupujem si iba tie knižky, ktoré sú fakt, že overené topky proste, obidva Fergusonové, to sú masaker knihy a aj tá Zlatanová. A je to, je to v češtine? Zlatan je v češtine. Zlatan je v češtine. A Gary neviem, či je v češtine. Ja len viem, že tá kniha je a že je mega dobrá. Ale či je preložená, to som si... Ale ty vole, v angličtine sa mi to nechce číst. Jakoby ja anglicky rozumiem, ale proste mluvený slovo. Víc, ja som sa naučil, takže som mluvil na Zelandu, ale čtení mne nebaví. Anglicky. To je jedině, že by to byla, kdyby to byla audiokniha, tak to je v pohodě, protože já víš, co ze školy si pamatuju úplné hovno. Dá se ale, koupit normálně klasika Martinus, ale či je česky. Preložená, to nevím, ale dá se koupit. No, tak uvidíme, ale teoreticky to je, klidně to napište do komentářů, jestli by vás něco podobného zajímalo, vlastně jako už jedeme více k hodinu, takže úplně jsem to asi ne každý dokouká, takže můžete to ale napsat do komentářů, jestli by vás něco podobného zajímalo, že bychom takhle třeba v tom rozebránu, já nevím, třeba jednou za dva měsíce, jednou za měsíc rozebrali nějakou takovouhle knížku, že bychom si oba koupili stejnou, přečetli si to a pak na to hodili nějaký postřehy. Každý ví, že každého by napadlo jako něco jiného, každý by ten, ví, že každý bychom to viděli trošku nějak jinak. A to by mohlo být zajímavý. A víš, tak aspoň budu mít, já to dělám trošku pro sebe, jak měl motivaci číst. Například toho Fergusona, čo byla ta kniha, ta jeho prvá, nebyla prvá, ale taká ta nejznámější, víš, tým jeho ksichtom, taká ta bílá. Tak tam no, no. To byla, to je taká viac futbalová, ta druhá, Leader, alebo Leading, či jako se to volá, to je také menej. Jo, ten Leading mám, ta je tady no, přímo přede mnou, ale tu mám, ale v angličtině, no, ten Leading. Nevím, v češtině nebo slovenčině, ta je taká trochu manažerská. Ale tá prvá, aha, tá autobiografia, to je o United iba a to je masaker. On tam rozpráva také veci, ako že ako chceli kúpiť Aguera, ako v mladom veku, aha, Millera chceli, ale že tesne, akože, nie že Millera, ale že keď ho začali sledovať, už ho mal Bayern v podstate, akože už ho zlanáril. Ja, a proste ja, také tam všelijaké tie prestupy, Ronaldinho ako kupovali, že už mali Ronaldinho kúpeného skoro. A všelijaké také, aha, tam prezrádza veci. To je hustý. Hej kámo, víš, co ti mega doporučím? Ancelottiho. Klidné vedení se to jmenuje. To jsem viděl, že si čítal, ale jako, to je skvělá knižka. Nevím, jaké to je hodnotěné, či to je, se to oplatí. Ty vole, je to hrozně skvělý. Hej, je to jedna z nejlepších knížek, co jsem reálně četl. Je to stop. Hej, pokud tě baví jako právě se dozvědět, i tam se dozvíš o manažerech, jak fungují manažeři prostě. Ale mě prezadá to, tam nějaké to. Ty zakulisné věci z kariéry. Ty vole, tam právě říká spoustu. To, no, je to jakoby dělaný, že on vlastně mluví o tom, jakým způsobem třeba pracovat s těma hráčema, co se mu stalo, jaký storky, s kým se pohádal, koho třeba no, prodal. No, je to robené také jako ten Ferguson styl. Ne, je to jiný, je to víc detailní. Tam je to spíš o tom, jak být manažer, než co se všechno dělo. Takže je to nějaký ale je to kombinace jako keby toho leadingu Fergusona s tím autobiografiou. Jo, přesně. Přesně tak, no. A spíš je to blíž k tomu leadingu.
Ale to je dobrý. Hej, to jestli si přečteš, tak to... Já bych si to klidně projel ještě jednou, protože ta knížka mě fakt bavila a to bychom mohli klidně dát. To bylo fakt dobrý, no. No, uvidíme, to se můžeme domluvit, až budeme v té Itálii. No, jsme se zakecali, ale máme tu 9. téma. Fanoušci AS Monaco vyzvali trenéra Yardima k odchodu z klubu. Bohatý klub stále čeká na první vítězství v lize a terčem kritiky je především jeho trenér Leonardo Yardim. Jelikož klub neříká nic, my se nebudeme vyčerpávat psaním spousty věcí, protože máme hodně co sdělit. Přestože máme hodně co sdělit. Jednoduše je čas na nějakou reakci. Yardime, děkujeme, ale je čas odejít a vzít si sebou všechny, které chráníš. Tohle napsali fanoušci Monaka, zkrátka chtějí, aby Yardim odešel. Jenom pro info, kdo si nepamatuje, tak on už byl jednou vyhozený, potom tam místo něj vzali tuším Adriho. Ten byl úplný propadák, Yardima vzali zpátky, on je nakonec dokázal zachránit, ale letos mají zase hrozný start do sezóny, nebo do začátku sezóny a chtějí, aby odešel. Mě tam přijde jako Monaco aj teraz, toto leto, že tam bylo zase strašně veľa změn. Že veľa hráčov, takých, no je to akože des. Teda kúpili toho Ben Yedera, Falcao odišiel, a neviem, také veľa zmien mi tam opäť príde, že urobili. Ale jo, nesledujem Monaco, čiže neviem, no, ako to, nejako to posúdiť, no. Ja som nevidel žiadny ich zápas, tak ja Francii celkové nesledujú. Ja jedine občas sa podívam na Paříž kvôli Neymarovi, ale inak ne, no. Asi tak. Ale výsledky tomu nasvědčují, že by ho měli vyhodit. Na druhou stranu je to trenér, se kterým zažili nejlepší období, zkusili jiného trenéra, bylo to ještě horší. A myslím si, že ten problém bude hlubší a bude to někde jinde. Nebude to určitě v Yardimovi. Určitě. Takže tak a můžeš další témis. Jdeme to Hazarda. Hazardo fanoušci ve Španělsku. Myslím si, že fanoušci tady sú opravdu fanoušci. V Anglii mnoho fanoušku není, lidi majú radi fotbal a celkově sa o nich všichni zajímají, ale nie sú tak fanatičtí, co sa svých klubu týče. Když som hral v Chelsea a prohrali sme, byli sme sklamaní a stejne takí fanoušci, ale nikdy sme nemieli pocit, že sa jedná o katastrofu. Když ste v Realu i v mém prvním roce tady pri rozhovorech s fanoušky, vždycky očekávali, že vyhrajete Ligu mistru. To je dôvodem, proč si myslím, že sa v tejto soutěže tolik očekáva. A proč tento klub vyhral víckrát než kterýkoliv jiný tým? Páne Bože. Čo ja viem? Asi taká Souhlasím s tou poslední větou. Já reálně souhlasím s tou poslední větou. Že to očekávání toho, že jí vyhrajou, na ně klade větší tlak. A to si myslím, že jim pomáhá kvůli tomu, že jí jako vyhráli tolikrát. A že by boli nějako fanatičky a takéto věci. Ale jinak spíš ty fanoušci v Anglii jsou rozumnější než ve Španělsku. Já bych neřekl, že... Pozerať zápas Real Madrid, nevím, v lige, s kým hrali teraz, nevím, s někým a prostě má 70 000 lidí na štadion, nemá ani vypredané. No a hlavně se tam ani nic neděje, že jo. Víš, jako že je ticho. Čiže čo ja viem, že by boli až tak fanatickejší. Spíš víš, v čem to on myslel? On to myslel v tom, že když se prohraje, tak prostě najednou všechny to začne zajímat. Víš, že tam podle mě, když se vyhrává, tak jako že jo, dobrý, no tak jako vyhrává se, tak pohoda. Ale v momentě, kdy se začne prohrávat, tak to všechny začne zajímat. I ty, kteří tam nechodí, víš? A víš, že začnou nadávat vypiskají a... Vypískají a tak. Takže v tomhle případu souhlasím, nebo z tohohle pohledu souhlasím, že jsou fanatičtější, ale jinak jako samozřejmě se to nedá srovnat. Atmosféra v Anglii, atmosféra ve Španělsku se nedá vůbec srovnat. V Anglii je mnohonásobně lepší. To jako... Nebyl jsem na Realu a na Barse to bylo fajn, ale oproti tomu, co jsem třeba zažil na Old Trafford, tak to je úplně neporovnatelný. A to se navíc říká, že třeba Liverpool má mnohem lepší atmosféru ještě, no. Takže tak. 11. téma, můžeš. Ronaldo říkal, málem jsem přestoupil do Arsenálu a respektive, ne teďka, ale ještě tehdy, když šel ze Sportingu do United, tak vlastně předtím mohl jít do Arsenálu. Konkrétně Ronaldo říká,
Je pravda, že jsem v roce 2003 měl jít do Arsenálu, no ještě jednou. Je pravda, že jsem měl v roce 2003 velmi blízko k přestupu do Arsenálu. Scházel jen poslední krok. Arsenál je fantastický klub, ale nakonec jsem nepřestoupil. Oceňuji, co pro mě udělali a speciálně pak, co pro mě udělal Arsene Wenger. To, co já jsem slyšel, už... To je tak všeobecně známa pravda. To je tak všeobecně jako známe, že už tam mal jíst. Jo, ale že Arsenal na ní neměl finance nebo nechtěl dát tolik, něco takového, že problém byl ve financích. To napřesku. Už nevím, ale jakože je to známe, že Ronaldo mal jíst do Arsenalu, myslím si, že verejně známe asi. Či? No jasný, to jsem slyšel. A tak jako vyjadil se k tomu on sám. Takže... osobně, no. Yes, no právě. Každopádně hráče, který Wenger téměř podepsal, tak Messi. V roce 2003 se Wenger podepsal pokusil podepsat tři hráče z barcelonské akademie, jedním z nich měl být právě Messi a nakonec podepsal pouze Fabregase, třetí byl Gerard Piqué. Další byl Zlatan, v 16 byl... OK, tohle je jinak napsaný. Zlatan byl druhej, ale nabídli mu, aby šel na zkoušku do Arsenalu, což on odmít. A kvůli tomu ho teda nepodepsali. A v roce 2014 snažili jsme se ho přivést, s Juventusem se ale dohodl velmi rychle, což bylo na Pogbu. Když jemu vlastně končila smlouva v United, tak se ho snažil přivést Wenger do Arsenálu. No a potom v roce 2006 Gareth Bale, rozhodoval se mezi dvojicí Walcott a Bale, oba byli tehdy v Southamptonu, ale nakonec přestoupil pouze Theo Walcott a Bale se připojil k Tottenhamu. Jo, důvod, proč ho nekoupili, byli již dva stabilní obránci, Ashley Cole a Clichy. Což dává smysl, nakonec se z Bale stalo pravý křídlo, ale o tom zase jindy. My jsme jinak, nevím, či se zaregistroval, ale možno před 3 nebo 4 dňami vyšel na našom Instagrame normálny príspevok so zostavou, že 11, ktorú skoro podpísal Wenger. Uh-huh. A môžeme si to teda tak rýchlo, ja to tu mám už na Instagrame. Mrkni na to. No a bol tam Buffon, Kompany, Piqué, Varane, Xabi Alonso, Yaya Touré, Pogba, Sancho, Ronaldo, Ibrahimovic a Messi. Celkom solidná zostava a tých hráčov myslím je strašne veľa, lebo ono to je taký už aj joke, že skoro ťa podpísal Wenger, vieš, každého druhého. Jo, čiže tých hráčov je tam oveľa, oveľa viacej, ale to je taká zostava, no, proste Sancho, Pogba, Yaya Touré, Messi, Ibra, Ronaldo, to je akože masaker, Buffon. Jo, už sú tam topky nejaký, no. Čiže tak. Tak, jdeš další téma. Dneska to je nekonečné, sa mi zdá. Len toto, že sme dlho volali už spolu predtým, tak mi to príde no, také jasné, dlhé. Ter Stegen, diela dvojku v reprezentácii je propadák. Není snadné proto najít vysvetlenie, lebo za sebe dávam to najlepšie v každém zápase, aby rozhodnutí o tom, kto bude chytať, bylo co najzležitejší. Ale i tak sa snažím, abych sa stal první voľbou, ale tyto kvalifikační zápasy pro mě byly vždy těžký propadák. Ter Stegen segel aj proti Holandsku, aj proti Severnému Írsku. No prostě Neuer je možno horší no bránka, tam možno malinko, ale je to velká osobnost, oveľa väčšia osobnost jako Ter Stegen. To je asi celé. No má jméno, no, ale myslím si, že po Euro už skončí Neuer. Myslím si, že jo, on to i naznačil někde v nějakém rozhovoru, ale já si myslím, že reálně skončí, takže Stegen už je teďka lepší. Ale rozhoduje osobnost, lebo kvality jsou možno brankářské, jako Neuer je výborný, ale Ter Stegen je možno už o malinko lepší, ale určitě Neuer je lepší. Osobnost a to rozhoduje. Neuer je prostě obrovská osoba. Je to lídr, kapitán. Ter Stegen vůbec není tak výrazný jako Neuer. Osobnosti, absolutně. To ne, no. To za mě souhlasí. Další téma, co tu máme, tak Kevin Prince Boateng se vyjádřil na Dembeleho. Konkrétně řekl, pro mě je Ousmane stále dítětem, který je mezi velkými hráči a byl k ním hozený. Stál 150 milionů, ale vůbec neví, jak to chodí. Chce hrát jen fotbal.
Problém je, že dostává příliš mnoho peněz. Není možné, aby 18-letý kluk vydělal 4 miliony euro ročně. Vydělává spoustu peněz a všechno, co dělá, vidí všichni na světě. Musí ho nasměrovat správným směrem a pokud se to nenaučí, bude to jeho chyba. To vyjádření nedává vůbec smysl. Prostě řekl to tak debilně, jakože... Víš co, on řekne v jedné větě, že chce hrát jen fotbal a v druhým je, že dostává mnoho peněz. To je úplná sračka. Úplně nesmysl. Nevím, nedává mi to smysl. Jakoby já chápu, co chtěl asi říct, ale to, jak to podal, tak to podal jako úplný retard. Takže tak. Nebo co vidíš v jeho vyhlášení? Stál 150 mega, ale vůbec neví, jak to chodí. Akože nevím, čo jako chodí. Nevím, že ty musí makať na sebe, alebo... I toto já si myslím, no, tak tam byly problémy s tím, chodí? Že on byl pozdě na tréninku a tyhle věci, víš? Jeho zaujímá asi iba ten zápas, alebo něco také možno? Nevím. To je možný, a proč by potom byl problém, že dostává hodně peněz, no to je blbost asi. No to je jedno, abych asi se tímhle moc nezaobíral, jenom tím, že Dembele, tak to je asi, to už jsme řešili, on prostě úplně... To není ideální s ním, ty výkony a tak dále. Je často zraněný, což je způsobený nějakou přípravou, protože se bavíme o svalových zraněních, takže rozcvičení, nějaká práce v posilovně a tak dále. Ale není to žádná novinka. Jenom vyjádření asi Boatenga, protože s ním hrál v té Barceloně, tak ví něco navíc možná. A další téma, co tam máme, tak Berbatov ukončil kariéru. On vlastně nehrál asi rok. To je asi... Myslím, pol roka, rok. Od začátku, letos už určitě ne. Já myslím, že skončil právě na konci sezóny minulý. A no prostě tak primárně, že jo, všichni ho znají z United, předtím hrál v Tottenhamu a to jsou asi takový dva největší týmy, ve kterých nastupoval a nejvíce mu povedla sezóna 2010-11, ve kterých vstřelil 20 gólů v Premier League. A s Carlosem Tevezem se podělil o zlatou kopačku. Zároveň vyhrál 3x Premier League 2009, 11 a 13. Takže za mě jako skvělá kariéra. 2013 ještě vyhrál, to už nevyhrál. To je blbost. To je blbost, ale je to tady napsané. 13 už odišel. On ještě pamětám si první zápas hrál. Jo, taky když první zápas byl na lavičce. Ještě za United? Ale odišel na konci prestupového okna. Mal ísť do Fiorentiny a nakoniec skončil do Fulhamu. Čiže to 13 už je blbosť, že vyhral titul. Ako bol jeden zápas na lavičke za United, možno dva. Ale odišiel do Fulhamu. Reálne má to na transfer marketu, máš 2013. No ale určite nedostal trofej, lebo proste neodohral, myslím, nič. Alebo išiel z lavičky, alebo niečo také. To si s tím, 2012. Nie, lebo 12 išiel do Fulhamu, to viem 100%. Mal ísť do Fiorentiny, nakoniec išiel do Fulhamu. Fulham tedy, myslím, zostúpil, alebo bol strašne dole. No, neodehral ani jeden zápas. A bol na lavičke v jednom zápase, v prvom, nie? Jo, první je lavičce, druhej na dvou týmu a pak už odešel. Pamätám tú sezónu ako doteraz. Aha. No, takže dva tituly. No. V Premier League. No, takže tak a my jdem na posledních pár otázek. Začneme asi. Máš je tam taky ty otázky? Dobré. Dobrý, tu první jsme řešili, prostě Sarri, Higuain, Ronaldo. To ale asi nebudeme nějak extra rozebírat. Zabije Sarri šance Juve tým, že dá Ronaldo na krídlo a v útoku nechá Higuaina. Tak oni prakticky hrajú v podstatě obidvaja v útoku, ako keby. No ale Ronaldo hodně se tlačí. No ale akože v podstate ako keby hrali obaja, aj keď si dáš proste tú priemernú pozíciu, neviem či si to pozeral niekedy na WooScored, tak máš tam tú priemernú pozíciu, lebo ako si to volá, vieš, niečo také, niekde to je. A proste Ronaldo je ako keby na hrote v priemere v celom zápase. Tam ide o to, že tam hraje Higuain a tým pádom zabíja miesto pre iného hráča. Asi tak by som to zhodnotil. No jasne. OK. Tu by sa dalo ešte. Jak myslíte, že Lampard složí sestavu s Odem a Loftusem? Asi dost jednoduše, Odej prostě bude vpravo. Tam nemyslím si, že má nějakou extra konkurenci. A
Na pravém křídle. Já osobně bych jdol radši doprava a Pulisiče doleva. Mm-hmm. Ale nepřijde mi, že má tak dobrý zakončení, aby mohl hrát přes nohu. Mm-hmm. Nebo, hele, to záleží, ale mě osobně zatím na mě působí tím dojmem, že právě je takový zbrklý v zakončení. A dal bych ho radši na tu stranu, kde může centrovat. No a Loftusa? Kde napcháš? A ty? No Loftus už je složitější, ale Loftus podle mě musí hrát. Ten je extrémně rozdílový, to je druhý no, Pogba. No jako prostě... Já asi osobně bych hrál 4-3-3. Mount, Loftus, to Kante. To jako to by prostě mi dávalo smysl. Mount s Loftusem v středě? Já si myslím, že jo, tak ten Mount v pohodě může hrát středního záložníka, úplně bez problémů. Bylo by to ohledně, lebo to jako to, co ma prvé napadlo, ale tím je tu Chelsea nějako nemám ještě nasledováno. Jako nebylo by to ideální z toho pohledu, víš co, nebylo by to ideální z toho pohledu, že Loftus není primárně kreativní hráč. No, taky. A Kante už vůbec ne. Což je problém, že tam by se hodil jeden z dvojice Kovačič. Takhle, já úplně reálně si myslím, že pro Chelsea by bylo úplně nejlepší, kdyby Kanteho střelili za ranec a nechali si tam Kovačiče, protože Kovačič je kreativnější a zároveň Loftus už dokáže udělat ten rozdíl, protože za mě jako mít Kanteho na té pozici toho běhavého, víš jakože na pozici Loftus se nedává moc smysl. Ale myslím si, že by se to dalo uhrát i takhle, jakože Kante úplně vzadu, jako defenzivní a potom právě před ním Loftus s Mountem. Já si myslím, že by to neměl být nějaký problém. Prostě Loftus je tam fyzicky skvěle a Mount je zase ten, který tvoří. Jenom si myslím, že Mount by měl dostat trošku jako defenzivnější úkoly z toho pohledu, aby se při rozehrávce zatahoval hlouběji do středu pole. Že to by mohlo hodně pomoct. A tohle si myslím, že by úplně stačilo, aby on se stahoval trochu do středu. Víš, aby pomáhal s to rozehrávku. To prvé, čo ma napadlo, že hrať vlastne takúto zostavu, ale som si to nevedel nejako, lebo ja toho mám tam absolútne ešte nemám nasledovaného, lebo som Chelsea nevidel. V derby som ho logicky nesledoval. Tak on hraje no to viem, že hraje akože Mount, anebo i skrýdla, ale není to klasická desítka. No proste to Madison na krídle. Ja bych ho prirovnal, tak přesne, tak bych ho prirovnal k Madisonovi, no, úplne. Ale akože nemám ho... Ja som chtiel říct Eriksen, ale nemám proste nasledovaného tak, že som to nevedel zhodnotiť, ale ako prvé, čo ma napadlo, proste Mount, Loftus, Kante, ale ako nikdy som tak nevedel, že či to OK, alebo Loftus, povedzme si úprimne, v dvojčlenej asi nie. A tak, no. Zatím ne, ale do budúcna tomu věřím, že jo. Čiže tak. Nemám čo k tomu, Chelsea nevidel som, akurát toto ma tak zajímalo, že či by to bolo možné, lebo tiež som nad tým rozmýšľal, že keď sa proste vráti Odoj a Loftus, že ako to tam vyskladajú. Ja si myslím, že Odoj třeba o to bude bojovať, ale Loftus si myslím, že to je jednoznačný základ. Podľa mňa Odoj, ten jasný, hráč je absolútne skvelý. No, ja třeba pokud bych si měl vybrať 100% Loftus, jednoznačne. On je pro mě totálně speciální hráč a říkal jsem to už za Mourinha. Já jsem ho viděl ve dvou zápasech, ještě za Mourinha. A já jsem z něho byl úplně odvařený, já jsem říkal, že tenhle týpek byl rozdílový. A podle mě to, že Odoj včera podpísal zmluvu. Prostě na 5 rokov, 4 alebo koľko. Tak to je prostě taký znak alebo toho, že prostě Lampard mu slíbil, že hrať bude. No jasně, že hrát bude, samozřejmě. A tak kdo mu tam jako bude dělat konkurenci? Tam no je Willian a Pedro, ale oběma je 30. No, čiže... Víš, a na druhé straně je Pulisic, takže čiže... to tam není vůbec problém, že by nehrál. Hrát. Samozřejmě, určitě. Že bude hrát Odoj. Jasně, že jo. Ale že to nebude mít úplně tak 100 pro jistý, protože furt tam je ten Willian s Pedrem, záleží, jaký oni budou předvádět výkony. Ale očekávám, že bude hrát spíš on. Na druhou stranu, keď si jako porovnáš kvalitativně Odoj, Willian, Pedro, všetci jsou cca rovnako, ale... Ale budeš dávať 30-ročného Viliena s Pedrom, alebo dáš tam 18-ročného Odoja? Je to jasné. Proste dáš tam Odoja za každú cenu. Jo, presne tak. Vidím to úplne stejne. Nečakané. Další téma. Guardiola prohlásil, že v každém klubu je vždycky přibližně 3 roky. Myslíte si, že je možné, že by mohl po sezóně odejít, případně kam? Mohol. Je to určitě možný. A mě už to popravdě taky napadlo. Já si říkám, že takhle, pokud vyhraje Ligu mistrů, tak odejde 100%. O tom jsem přesvědčený.
ale já si říkám, že pokud by letos znova vyhrál tu ligu a už by to bylo zase o něco těsnější, no už to víc těsnější být nemůže, ale víš, že by znova vyhráli tu ligu, tak si říkám, jestli náhodou už neodejde i bez té ligy mistrů. I když já si myslím, že on tu ligu mistrů tak například nevyhrál ani s Bayernem a vyšel. To ne, ale tam potřeboval novou motivaci, nebo tam chtěl do té Anglie, protože v Bayernu sice vyhrával ligu, ale nikomu ne... Víš, že lidi furt říkali, no hej, že to je Bayern, ale tam si mi hraje každej. Ale prostě velkou, mohl mít motivaci vyhrát tu ligu, majestr s Bayernem a nevyhrali ju. A ne, to jste může určitě, být i tam, že teraz určitě, vyhrává ale... ligu, okej, není to taky jednoznačné, ale těž tu ligu majestru nevyhrává. Já si myslím, že je to rozdíl, protože v Bayernu ho nikdo necenil za to, že vyhrává ligu. V City ho za to cení všichni. No, ale těž ho to může prestať, jakože... Víš, že on potřeboval jít do Premier League, aby dokázal, že je fakt ten top manažer. Ale to může prestať bavit, víš? Teď... No jasně, jo, ale já si říkám, víš, že kam on by šel, že... Já bych si dokázal představit třeba ten v Juve. Ten by to tam prekopal kompletně. Já si myslím, že... Úplně, já si myslím, že on by to dokázal zachránit ten Juventus. A pak bych věřil, že on a potom mě napadlo ještě klasika vyhrá. Reprezentácia, alebo návrat do Barcelony. Mě napadla i Paříž. Že by byl takýto výletník, že by ještě išel do Francouzska? Já lebo si Francouzsko myslím, máš prostě něco jako... jako Bayern, ještě jednoduchšie. Já vím, no, já vím, ale je to o tom, že... Tam, jo, máš pravdu, na jednu stranu, ale na druhou stranu nebyl v té zemi a v Bayernu byl. Víš, že v Německu už má odškrtnutý a že on možná bude chtít vyhrát. Víš, v další zemi. Je to možné, no. Tak teoreticky mu ostává iba Taliansko a Francouzsko. Právě. Já si myslím, že půjde do Itálie, půjde do Francie, nevím v jakém pořadí. Ale že dá ještě tyhle dvě země a pak se vrát, pak dá buď repre, nebo určitě dá podle mě repre, ale po repre se pak vrátí do té akademie Barcelony, jak říkal, že chce trénovat, víš, malý děcka. Což by bylo super, no a to je asi poslední otázka, protože ne, vlastně toho odvoje už jsme řešili, a jestli bude někdy rozebráno z Ligy mistrů, tak bude, ale ve vyřazovací části. Ne, bude stejně jako minulý rok ve vyřazovací části prostě. Tak jak jsem to dělal. Teda by to bylo úplně o ničem. Máš tam vedle zápasu mega. Právě, mě by to ani nebavilo. Víš, a dělat to rozebráno je extrémně náročný. Fakt jako oproti jiným videím, to se vůbec nedá srovnat. Jako když měl dělat dvě týdně, tak se z toho asi poseru. Že já reálně napíšu dvě, možná i tři videa za tu dobu, co dělám rozebráno. Jako dvě stoprocentně. Stoprocentně napíšu dvě videa za tu dobu, co dělám rozebráno. Takže to je fakt jako nesmysl, abych teďka dělal ještě z těch skupin. Ale z vyřazovacích částí mi už to smysl dává, to už je taky to, co všichni sledují. A tam se hraje na preskočku, ne? Se hrají všechny zápasy počas dvou dní, ne? Jo, no jasný, no. Přesně tak. Takže... Jdem písat videa. Máš ještě něco na srdíčku? Taky. Takže tak. Takže se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se příští neděli. Čus.